ČZ vzor 70. Rozborku zbraně zahájíme tak, že nejprve vyjmeme zásobník stiskem tohoto tlačítka. Závěr uchopíme za hmatníky, stáhneme do zadní polohy, zkontrolujeme prázdnou nábojovou komoru. Rozborka se provádí tak, že závěr se stáhne do nejzadnější polohy, nadzvedne nahoru a sleče hlavně. A tuto polohu vymezuje toto tlačítko, kdy závěr nejde stáhnout až do té nejzadnější polohy, tak aby šel odejmout, ale je třeba držet toto tlačítko současně. Takže stiskneme toto tlačítko, závěr stáhneme dozadu, odklopíme a sejmeme. Zůstává nám pevná hlaveň s vrtnou spruhou, kterou je možné odejmout. Rám zbraně s spouštěvým mechanismem a jednoduchý dynamický závěr. Opětovná sborka provádí se tak, že zase držíme toto tlačítko a závěr. Natáhneme do zadní polohy, přiklopíme na rám a vrátíme se.